A v skutku originální akce proběhla ve starém městě u Bruntálu. Hlavně ženy, ale i několik mužů se zde už po páté utkalo v buchtobraní, v soutěži o nejlepší buchtu. Děkujeme moc. S nápadem uspořádat buchtobraní přišlo občanské sdružení Korálky. Přípravami na soutěž žije celá vesnice dlouhou dobu před jejím vlastním konáním. Buchtobraní je setkání lidí ze starého města a přátel občanů ze starého města. Vymysleli jsme si takovou akci, abychom mohli společně strávit nějaký čas, že aktivní, ti, kteří chtějí, upečou buchtu, přinesou ji sem a pak soutěžíme. Já osobně mám nejradši makový buchty, jakýkoliv, ale s makovou náplní. Nejradši ovocný a tvarohový taky. Já mám rád buchty makové, všechny makové. Já od manželky jedině. A mu peču jenom takové, jaké má rád. Mám rád nejobyčejnější české buchty, buď makové nebo povidlové, které teda jsou pro mě nejchutnější. Chtěl bych poděkovat Korálkám, kteří nám napomohli teďka v té přípravě a vlastně organizaci celé té soutěže o nejlepší buchtu ze starého města. Musíme uvést, že už je to pátý ročník a nás těší, že se lidi můžou sejít, pobavit se a společně strávit chvíle při příjemné hudbě a osezení, včetně občerstvení. Soutěž má dvě kritéria. Vzhled buchty hodnotí všichni návštěvníci, chuť potom pětičlenná porota. Mám ráda buchty s cukrem. Všecky. Kynuté, linecké, pšené. Mám tady, no? Šátečky. Všechny, když jsou dobré. Originálních akcí probíhá každý rok ve starém městě celá řada. Většinu z nich pořádá právě sdružení Korálky. Ladislav Oleníček, televize Polar, staré město. Kdyby se jeli třeba rumy, rumovka na to.